Čau lidi, já jsem osobní fitness trenér Tomáš Lukáš, vítám vás u dnešního videa a dneska si řekneme něco o pitném režimu. Jdeme na to. Uvádí se, že lidské tělo je až ze 70% z vody. Jestli to je pravda nebo není, nebudeme tady spekulovat. Důležitý je, že více než polovina vás je voda. Pijte od rána až do večera, po celý den. A na to ráno se zaměřte víc. Dejte si jako první nápoj buď vlažnou nebo teplou vodu. Do pravidelného pitného režimu určitě nezařazujte slazené nápoje, protože zvyšují riziko obezity a ukládání tuku do dutiny břišní. A obzvláště se vyhýbejte nápojům s umělými sladidly, které mají opravdu, ale opravdu negativní vliv na naše zdraví. Například je prokázaný, že aspartán způsobuje rakovinu, cukrovku a zároveň podporuje chuť k jídlu, takže se přežíráme. Pokud vám nevyhovuje čistá voda a chtěli byste ze svého pitného režimu vytěžit maximum, pak si dobře rozmyslete, co do té vody přidáte. Pokud jste po celém dnu unavený, pomůže vám guarana. A pokud se neumíte rozhodnout, jestli budete cvičit, pomůže vám ginkgo biloba. Pokud máte oslabenou imunitu, pomůže vám vitamin C. A pokud chcete vše v jednom, bez cukru a bez konzervantů, vyzkoušejte tohle. Escalate je unikátní energický nápoj, který má jedinečný způsob dávkování. Sami si vyberete, jak silný energický nápoj chcete. Můžete si dát jednu dávku, dvě a nebo tři. Jediná nevýhoda drinku Escalate je ta, že zatím neexistuje. A jedině vy rozhodujete o tom, zdali se stane skutečností. Dnes startuje kampaň na Kickstarteru. Pokud chcete ochutnat drink Escalate jako první, tak máte jedinečnou příležitost. Stačí kouknout na Kickstarter nebo do popisu videa, kde najdete veškeré informace jak na to. Po přispění libovolné částky dostanete vybraný balíček s produkty a tak si můžete vyzkoušet drink Escalate jako první. Pamatujte na to, že se jedná o jedinečný produkt a díky vám se česká značka může stát světovou. Já jsem Tomáš Lukáš, osobní fitness trenér a teď jste viděli pár tipů na to, jak přistupovat k pitnému režimu a co pít při cvičení. Nezapomeňte podpořit Escalate, ať máte možnost nalít do sebe to nejlepší. Čau!